Můžeš. Já se vezmu jeden komposter už k sobě. My ještě nemůžeme, my tu minutu nesmíme udělat nic. On má čas zdrhnout na kyřici a takhle a my můžeme až za tu půl minutu teď už. Tykonc přesně teď má za půl minuty už, jenom. Můžeme, Egore. Jo, Egore, sekra dává o dost větší damage jak meč, jo. Tam se ještě něco natěžit, nebo už jdem trošku hantit? Já bych ještě šel. S tím, že fakt jako potřebuješ hodně bloků tady. No asi, on se budete stavět. Hlavně musíme dát pozor na to, aby on si dneských enchantnout, Egore, jo. Mhm. Jakmile si enchantne s tím, že jako na těch potách může mít ten icebreaker, nebo jak se to jmenuje, tak jako to potom nesmíme skákat do vody. Musíme mít bucket potom už. Mhm. Já jdu dolů, Egore. Jo, hlavně čekuj ty achievementy, aby Zobo neměl taky achievementy. To je pravda. Okej, okay, už má, už taky kope kameny. Ten up. On už má kámo irony. Za prvý čel bych víc za ním. Hele, hele, Ivka, Ivka, Egore. Hele, vidíš se taky? Jo. Jdi za tím pec. Hele. Lol. Lesky, tak to nechceš. Já zvolím. Bez tak Zobo už má diavole. Ne, to by napsalo. Achievement jako diamonds. Jebamo, kam jsi zmizel, Bowser? Já jsem furt v té kejvce. Ještě tě ten blesk může trefit, jo? Klid. Nedávej žádný den nic. Ano? No to je strašně moc oráček, tak já to všechno vykupuju. Yes, vykupuj to. Ty si tam přidám další irony, tak. Kam jsem strašně daleko od tebe, já se nechci ztratit hlavně. Ty kráva, já jsem se malou zabil na lávu teďko. Lapizy mám taky brát, ne, asi. Jo, lapis ber taky, určitě. Tam ale mám jídlo, ale já chcípnu. Bamo, musím jít za tebou. Tak pojď. Já chcípnu na jídlo. Jako já taky jídlo nemám. Ani jabka si v stromu, shit. Tam nedojdu, kámo, ale asi. Tak když tak umřeš, to já ti když tak řeknu souřadnice. Jako my máme nekonečnost smrtí. Zobo nemá. Zobo si může dovolit jenom jednu smrt. Kdyby teď chcípla. Mám se žrat to syrový maso? Platí se to? Ne, ne, nevyplatí. Já jdu pomalinku k tobě teda. Sweet up, už má iron věci. Hej, Egore, běž se na další jídlo. Mně už dochází taky hunger. Pa. Jak je to budu psát v masek, jo? Aby to znovu neviděl. Jo, potřebuji, no. Tam mám strašně moc jídla, takže pohoda. Jo? Tak, nice. A potřebuji ty souřadky tu, tam já sám mega, mega hodně jídla. Jako já vím přibližně jakým směrem, ale tak pohoda přesně. Tady. Proč někam přijde, že to bucketování je teď o dost lehčí? Nevím. A, Zobo je v endu. Teda v netru. Takže dám, teda? Počkej. Ještě jedna věc, Egore, základní. Ty irony jsme... Já proč za to vezmu ještě ty irony nějaký. Já nemám moc bloků jako bomby. Veš? Jo. Jdám tak kdy polovinu aspoň. Jo, ej, on je v hodinu. Ej, Egore, tady. Potřebuji dřevo. Takže my musíme jít hledat Egore na random. Já nevím, kde jsi. Já se za tebou vrátím. Já tamhle, tady seš, no. Vidíš, co to mám? Jo, nej, to se hodí. Ne, to nepo... Já jsem to položil omylem. Hej čum, počkej, on vylez, on musel vylézt. Mě to ukazuje nově, úplně nový místo. Jo, vylez. Zobo, tak pojď, jdem si pro tebe. Kde je, what the fuck? On šel určitě hodně daleko. Na tom začátku. Ta minuta mu dala fakt jako hodně. Ale tamhle vidím port. Fakt? Jo. Vidíš, že tam jo, taky? Jo. Ono se furt prší, to mě štve. On musí být někde daleko od toho portu. Musí být dál od toho, no. Mohu být jenom třeba takových 100 bloků, no,
Šel si přes hory, to nám je jasný. Kámo, ty water buckety jsou tak easy. Jo no kámo, na téhle verzi ty buckety jsou fakt fucking easy, Zovo. Jako ty se asi nemůžeš zdálit jako fakt extrémně daleko, Zovo, bych řekl. Máme všechno. Jo, vlastně ty jsi toho, jo dobrý. Vítězce. Egore, on bude tamhle, vidíš ty baráky? V té vesnici. On musí být v té vesnici. To jsou ty baráky? Jo tady. Jo, on tam bude. Proto je na minus 300 a 800 něco. Jo, dělej, jdem rychle. On jde schovaný, kámo. Já radši vezmu postele. Já vezmu postele do endu. Kamu, Zovo, tady někde bude schovaný. Tady je zničena, tady jsi byl, Egore? V téhle budově? Ne. Ok, Zovo musí být někde tady. Já bych si Egore nebral ještě, presto, budeme mít jídlo, že jo? Tak si to vám, já mám 6. On je někde tady v těch skalách, on bude v té kejvce, tam bude. Ty zabít toho Endermana, jo? Jo. Tomu do očí. Já mám, on se s tím neportal přímo mě před držkou. Jo, dobrý, už jde. Takže, on šel dál, on šel ještě dál. Musel běžet, on musel jít ty hory, na spravdu pro Egore, že tam bude. Ice Spy, monstra. Takže tady on je v kejvce, monstra. Je v kejvce. Jo, ale on má minus 1300 a 1100, že jo, něco. Takže on musí být někde víc tam. Ej, čup, vidíš tady ty liány? On si musel brát ty bloky v tom případě. Takže musí mít i nůžky v tom případě. Minus 1300 a minus 1100, tady někde musí být kejvka. A tak on nemohl zabíjet na povrchu ty spidery, jako to je jedno. Je to high. Ale on musí zabít toho draka. Čum, ta kejvka. Ale, co to je? To je furt ta trhlena, že jo? Ne, to je jiná. To je jiná. Ale s tím, že už jsme pár bloků od toho. Čum, tudy, na konci té trhliny. You sure? Jo, protože... Slime. Někde tady by to mělo být. To naše to tady není. Já nemám ten kruh. A nebo tady to prostě vyhodíme někde na random, to vyhodím. Tam tady, nahoru. Ale tělo. No tím pádem to bude tímhle směrem, že jo? A zase jich... A on to tam vlastně zvuk má doplněno. Tam, Egore. Tam. Tam byl ten zvuk, yes. Jo, vede nás to na minus, 1300 na minus. A teda na 1100. Mě za chvíli rozbije krumpáč, no, už mám po krumpáč. Já mám dřevo bomu. Ok, ale tudy. Jo. A on umřel na toho draka! Jo, my vyhráli. Tu prdel, on má fakt diamanty. Okay, mimo, jsi nade mnou. Tím, že jsi na mě udělal toho creepera. Jako tvá taktika mi ubrala půl hápka.
Čaujte. Zobo. No vole, tak to běžu. Já si povím, vole, ty máš lepší věci. Právo, tak to ne. Já musím tě dnesky čapnout, vole. Ty jsi mi vzal lávu! Jak jsi vzal to pad, vole? Vidlo, a kam jsi zmysel? Jde, vole, ty jsi zdrnul na druhou stranu, píč. Tak jdem? Rozený věci. Já ti vidím, já ti vidím. No, dobře daleko jsi odletěl, no? Ty krás. Fuck, to se zpsal. Tak pojď, ne? Já
mám. Dobrý, já už jsem se tady začal zastávat, že to střílí po mně. Zabije, ne? Konec.